Neodcházej. Už toho mám za sebou moc. Ale co já tady, sama? Ty přece nikdy nezůstaneš sama. Zůstaň. S Bohem. Odešel vám hrnek? U každého 200gramového Nescafé Classic teď najdete nový zdarma. Tak co, kucí, koho si asi dneska vybere? Určitě mě. Jsem nejlepší. Jo, tak to bude na delší debatu. Všichni jsme přece dobrý, ne? Nebudeme radši losovat? Můžeme třeba tahat slámky. A čím? Teď nemáme ruce. Sbírejte nové červené hrnky z balení Nescafé Classic. Ambiciózní řečník minimalista, se kterým z nich začnete svůj den.